Dámy a pánové, hledat černé zlato na začátku 20. století v Americe byla jedna z nejvýdělečnějších činností a dneska si to pokusíme odsimulovat, jak to asi mohlo vypadat. Já přemýšlím, který pozemek vzít, protože tyhle ty čísla signalizují, kolik nám bylo ropy a my jsme posledně měli tohle a upřímně nikdo z nás se netrefil, to je jak hrát mini na slepo. Já zkusím úplný gamble a půjdeme do nějakého rohu, můžeme napravo nebo nalevo. Já to zkusím tady úplně vpravo nahoře. Já mám pocit, že jsem úplně vypočítal ten algoritmus, jako ale někdo z nás bude zatraceně bohatý. Tak jo, baby, jdeme na to, no a pošleme sem nějaký skautíky a počkáme, co nám řeknou. Možná můžeme rovnou jednoho preventivního krtka. A už jsme našli ropu, super duper. Ale tady Bodeček taky něco našel. Chlapi, jsem na vás mega pyšnej. Tak, já jsem si zaplatil 5000 za to, že cena ropy v jedný z těch firm, které tady jsou, neklesne pod 1 dolar. A nejsem si jistý, která firma to je, ale zatím prodávejte napravo, borci, jsou tam nádherné ceny. Tak a bude muset všechno zainvestovat do koní. Jo, ale ten krtek našel rovnou druhý ropný ložisko. To je ovšem nádhera. Hoši, mohli byste makat víc? Já nestíhám kupovat koně, jo? Díky tomu, že máme garantovanou cenu ropy, je dobrý, že v podstatě ušetříme za sila, nemusíme jich mít tolik. A hele, já jdu těžit i tady, ať to tady... Jo, hej, ten upgrade, který nám ukazuje tolik, tak velkou část mapy, je naprosto úžasný. Takže já si myslím, že nám se v tenhle moment ani nevyplatí si kupovat krtky nebo něco takového. Pro nás prostě je nejlepší tady postavit trubku, která nám to úplně celý odhalí. Tak, ale hele, teďko mají lepší cenu dokonce nalevo, takže prosím, běžte tam. Tak jo, zaplatíme 300 za takovejhle přímej řez. Nádhera, já jsem to úplně snajpnul. Tak dobré, dobré. No a tohle zatím vypadá velmi slibně. Konvertujeme to na rafinerii, protože tady úplně nádherně máme připravenou vodu. A já chci, abyste vy, borci, prosím, tady jen trošku zrychlíme těžbu, abyste to nosili všechno do té rafinerie. Tady to přehodíme na benzín. A jen tak cena klesa. Hej, já vám to jako neprodám levně, doufám, že je vám to jasný. Tak uděláme ještě jednu rafinerii. Celá rafinovaný, že? Sorry. Tak já pár krtků zaplatím, ale myslím si, že primárně budu fakt objevovat takhle. Okay, máme tady strašnou raketu vody. Tak, a hele, já to jdu. Já prostě jdu zkusit vyždímat všechno tady tu vodu. Já budu jednou rafinerii těžit ropu a druhou vodu. A tady vidím zatraceně hodně ropy. Co máme? Červen. OK, musíme začít makat, dámy a pánové. Musíme zpřísnit tyhle ty trubky. Tak, musím se provrtat šutrama. Počkej, nemůžeme? O můj bože, koukejte na ten, na to ložisko tady uprostřed. OK, tohle je přesně to, co jsme potřebovali. Takže... Prosím pěkně, 2,74, začněte prodávat všechno, musíme těch koní koupit mnohem víc, upgradeujeme, tak a začněte rafinovat, prosím pěkně, protože tady je fakt zlato. OK, tady je taky ropa, tohle bude celkem proces. Tak já potřebuju tady vodu a zároveň ropu a úplně si nejsem jistý, jak to vymyslet, ale co jsem si jistý, tady budeme potřebovat level 3 trubku. I blbý, že my ty trubky nemůžeme dávat přes sebe a tady je třeba jako krásná voda, který já se prostě a jednoduše nedostanu, ale zkusím je tady napojit dohromady a já to zkusím takhle tak trošku obchcat, jo. Já doufám, že to půjde. Jo, tamhle se nám to přehřívá, dobré. OK, máme září, já si absolutně nejsem jistý, jestli tohle to vůbec stíháme jako nějak. Tohle se přehřívá, dobré. To je takový chaos, ale máme dobrý pozemek, jakože velmi dobrý. Já to ještě prozkoumám tady takhle, no jasně, že tady je něco dalšího, prosím, ať to není voda. Nice, je to ropa. Bojím se, že moc utrácím, dělám to hrozně neefektivně, ale hele, go big or go home, že, jak se to říká. Můžeme to tady, když to napojíte s vodou, tak ono to tu ropu těží rychlejc, takže já budu doufat, že to tak doopravdy funguje. A nechápu, proč oni to neukládají do těch sil. Chlapci, musíme začít makat. Já doufám, že je to všechno, co tady na té mapě bylo, ale tady máme fakt šanci vydělat hrozný bomby. Dobrý, vytěžili jsme to. Wow, já jsem na nás reálně pyšnej. Já ještě mrknu, jestli se tady někde něco nevalí, něco malého a mám. Listopad? 32 tisíc, dobře, hele, já nechci znít nevděčně, hoši, ale čekal jsem od vás teda trošku víc. A já ten manažer, jakože, hej, tak ten Jeff Bezos na ty pracovníky. Chlapi, já jsem čekal, že Amazon ho jako bude mít větší hodnotu, jo. Hej, úplně perfektně jsme to celý vyčistili, prosím řekni mi, že tady, yes, perfektní clear, za to je, myslím, bonus. Já si to říkám dobře? Ano, $1000, no tak to je krása. Jako takhle, je to v pohodě profit, zajímá mě strašně moc, jaký bylo, počkej, byli jsme nejlepší. Oh,
můj bože, ona to hitla, tahle žlutá paní hitla jackpot, dámy a pánové, tak ona musela najít nějakou mapu, která byla úplně ale crazy. Takže hele, 4% akcie, tohle vlastně kupujeme podíl toho, až ten major odejde, tak můžeme přebrat celý tohleto město, můžeme v podstatě vlastnit město. A máme 31 tisíc, hele, já tam nabídnu 12 001. Není to moc? Ne, dáme 12 001, uvidíme, jestli jsme dali nejvíc. Ty kokos, nedali. No jasně, protože vydělala pade, tak jasně, že tam dá 25 litrů. Ježíš Maria, cože? 28 tisíc, no dobrý, no. Spíš ale, co mě primárně zajímá, tak je, jak dobrý byl náš... Ona měla 66! Ona měla dvakrát lepší pozemek, jak já? No to si ze mě děláš. A víte, co je nejhorší, že to ani nepůsobí, že tady v okolí bude něco dobrého. Já se dopodívám, jestli mi v baru někdo není schopný říct. Ne, nedaj mi žádný tipy, bohužel. Tady bylo 66, tady 33, tady 29, takže bych si tipnul, že tohle by byl druhý nejlepší pozemek, a nebo tady dole. No OK, zkusíme to hodit hned tady vedle. Někdo mě vykopne, ne, ani náhodou, já tam jdu. Je mi jedno, kolik za to dám, 5000, budiš. Hej, hej, no ne, já to chci, je mi to jedno. O, ona, že ona je Warren Buffett ropy. Ona prostě ví. Upgradenuju se efektivitu rafinérie, bože, tak jsem měl asi nějaký trošku stroke. Tak jo, prosím, řekněte mi, že tahle ta mapa bude lepší než ta naše minulá. Já chci vidět druhá tečka a ropa. Pojď, yes, je tady ropa, dobrý, nemusíme nic řešit. OK, tohle je v pohodě. A tamhle Borec našel hned něco vedle. Takže, hele, hned začněte prodávat, máme tady dobrý ceny, já jsem okamžitě upgradeoval trubku. Tak, investujeme ještě trošičku do krtečka. Jo, hele, tamhle vidím další. Já přemýšlím, jestli mně se doopravdy vyplatí jet po tom benzínu, jako asi vyplatí. OK, co to je za masivní ropný ložisko tady? Já jsem si jistý, že bude něco i jako tady, jo. Tak, hele, tady máme rovnou něco dalšího. No a musíme se dávat bacha na ceny, protože 0,82 není zas tak dobré. A jakmile bude mít něco našetřeno, tak to musíme schovávat do sila, protože prodávat to za 0,8 už není úplně vončo. No a začneme. Začneme těžit i na druhé straně. Jo, tady je hromada vody, ale jakože strašná hromada. Co, jak uděláme rafinérku? To jsem možná trošku předběhl. O můj bože, já potřebuji ještě normální silu, hoši. Schovávejte to do sila ještě nějakou chvíli, protože teď máme fakt mizerný ceny. Já s nima jako nebudu tuhle hru hrát, no a já si nemůžu pomoct, ale já jsem zvědavej. Koukejte na to ložisko, to je prostě sexy tohle. To se nedá jinak popsat než sexy. Tak všichni začnete prodávat, prosím, napravo. Já upgradenu ještě vagóny, ať rovnou jako máme fakt nárazově velký finance, benzín, bože, protože je tak těžký mluvit. Tak, krtečku, prosím, jeden dynamit, tě sem poprosím. Kaš, exploduj to. Ježíš, já jsem tam nedal dynamit, já jsem tam dal obyčejnýho krtka, no, tak to jsem expert. Tak, tečko, tady musíme použít další dynamit. No, a hele, tamhle máme dobré ceny ropy a potřebujeme ještě cenu, ano, takhle. OK, myslím si, že jsme v tom našli celkem dobrý balanc. Ještě to chce teda víc vody, která nám dochází. Škoda, že si nemůžete vyloženě ukládat někde ten benzín, který jste už jako předělali. Bylo super, kdyby vám někde zůstával v větších množstvích než v tom, co je tady v té rafinerii. Každopádně máme 10 tisíc, to je skvělý začátek, ale nesmíme usnout na vavřínech. Branch limit reach a už nemůžeme mít další. Dobré, to vezmeme takhle odsuť za 5 kilčo a věřím tomu, že se nám to vyplatí. Tak tohle bude extrémně nevýhodný, ale omylem jsem snipnul kus ropy. Paráda, jsou fakt maličký kousky. No, nevím, dámy a pánové, jestli tohle je nejvíc profitabilní pozemek ever. Dost možná není. A já tady ještě něco jako vidím, ale nejsem si jistý, co to je. Je to jako voda nebo ropa? Je to ropa, OK, ale tady fakt neefektivněji čerpáme nahoru. OK, zainvestoval jsem fakt hodně peněz do toho, aby jsem tady to všechno těžil rychleji, protože už máme říjen. Doufám, že za to sakra bude stát. A poslední měsíc, co se jak stalo? OK, hele, hoši, prodáváme ve velkým. Nejspíš to nestihneme všechno, to nevadí. Snažili jste se, OK, ale máme profit 40 tisíc, to je lepší než předtím. Jako není to 100 litrů, ale. OK, nevynechali jsme téměř nic, jenom jsme něco nestihli. I byly naše průměrné ceny. Ropa 1,13, benzín 2,47, to je docela dobré. Tak jo, ukáž, byli jsme na tom. OK, aspoň jsme na tom byli nejlíp, to je taková cena útěchy, ale Mabel nám vykradla prostě ten zlatý džemík. Každopádně, teď jdeme na tuhle tu věc. 6% podílu v tom městě, tomu, kdo se dostane pod 500 metrů. Posledně jsme se dostali, tyjo, snad na 200 a byl jsem rád.
mám jenom jeden dynamit mimochodem, což bude taky docela problémek. No dobré, já myslím, že jako rozumně můžeme začít tady, aby jsme obešli ten šutřík. Tak, teď půjdeme takhle sem. No a já přemýšlím, jestli mě se vůbec za ty krtky vyplatí platit. Hele, jako zkusíme jednoho jo, hele, dobrý, snajpnul vodu, je to v pohodě. O, ne, ale bohužel jsme strefili šutry, nevadí. Krtku, dělej. Proč jdeš nahoru? Běž dolů. Dobrý, vidím další vodu. Jo, tak to nemám tušení, jako my se potřebujeme dostat pod těch 200 metrů, ale zatím nám ten budget jako moc nevychází, upřímně. No jsme za 100 metrama. Ne! Ej! Přímo tady na mě čekal, hajzl. Kolik mě to bude stát obejít? Jako, hele, já si nechci ten dynamit asi utrácet. Takže já to takhle obkup, to si děláš prdel. Ok, dostali jsme 4,5 tisíce další budget. Což není úplně... Oh, wow, on snipnul emerald. Nebo co to je, rubín. No je tady hromada kamenů, což se mi vůbec nelíbí. Ale dobré, zkusíme snipnout tuhle vodu opět. Okay, máme 150 metrů. Ok, voda je tamhle, to se mi ani nevyplatí pro to jít. Hej. Ok, jdeme prostě rovně dolů. Ok, zkusíme to pušnout prostě rovně, ať dostaneme další budget. Já si nemyslím, že pro tamhle tu vodu nalevo se mi úplně vyplatí jít. Let's go, máme další 4,5 tisíce. Jako 500 metrů doopravdy nevím, jak dáme, ale budu se fakt snažit. Jako k čemu jsou ty krtci definitivně dobrý, je to, že se vám pomůžou vyhnout se kamenu. Jak tak zjišťuju, ta voda není zas tak důležitá, ale podstatný je netrefit se do velkých kamenů. Takže já tady zkusím svoje štěstí. Ok, tady je hodně velký kámen. Myslím si, že na to použít dynamit nebude zas tak špatný nápad. Děkuji. Já jsme za 300 metrama. Ok. Ještě tam stále je šance. Aj, karamba. A to je velký průšvih, protože my si teďko nemůžeme ani koupit další dynamity. Já se můžu zkusit vydat alternativně tudy. Zkusit prostě najít jinou cestu a doufat, že to strefíme. Yes. A ještě jsme našli vodu. Ale teďko nám nevychází budget. Budu upřímnej. Nejde to moc dobře. A narazili jsme. A narazili jsme znova. Ježíš, to je těžký. Já to zkusím takhle. Hej, 900. Pokud nám tahle ta přímá linka vyjde, tak si chillujem. Já to zkusím radši na dvakrát. OK. Hej, tohle bude ultra těsný. Tohle je fakt jako všechno nebo nic. Tady za ten to platíme 130. Hej, já to možná dám. Hej, úplně těsně. Yes! 400 metrů. Tohle je tak ultra klač. No, tak. Tak jsme skončili, dámy a pánové. Tady jako, i kdyby nám to teď vyšlo ultra perfektně, bez šutrů a všeho, tak jsme cooked. Je to reálně těžký. Mám 0 dolarů, paráda. No, nedostal jsem nic. Prosím, řekni mi, že se nikdo nedostal na těch 500 metrů. Byl blízko, ne. Ty NPCčka v minulých, jako v té hlavní hře, byly mnohem větší lopaty. Já se potřebuji jít spravit náladu. Jdeme za gamblit. Tak, pojďme litříka a musíme hitnout 21. Hele, máme 18. Je dobrý. Necháme si tyhle velký čísla. 6 a 4. Házej jej. Bum, 21. Let's go, já to kolnul. Jakoby já to koluju po každý a tentokrát to vyšlo. Tak jo, ještě jednou. Teď jsme si vydělali vlastně jako na další gamble, jo, aby to dávalo smysl. 19, dobrý. Bereme zase 6 a 4. To je jednoduchá hra, já si myslím, že tím můžete vydělávat do nekonečna. To vůbec není jako hazard. Ok, máme 15. 25. Aj, karamba. Nevadí, jsme litra v profitu. Já skončím. Já jsem jeden z těch divných gamblerů, co berou profit, když ho mají. Tak, koupíme si dynamity, které nám chyběly. Hej, není ono název nějaký benzínky? Já myslím, že to je s jedním enkem, jo. Ale je tady pán ono, který nám zaručí nějaký ceny. Reálně si nemyslím, že to potřebujeme. Já myslím, že jsme v pohodě. Tak, pojďme. 4% stoku. Dobře, maximální. Mám budget 21 tisíc. No, dám 11. No, uvidíme, jestli nás někdo přehodí. Kámo, co děláte s těma prachama? Vy nemáte, si nekupujete žádný upgrade. 22 tisíc Daisy. Hej, já nebudu mít. Já budu pev cooked. 8%. Dobrý, no, tak jdeme na aukci. Jasně, že to... Já to ukončím. Jasně, že jsem vygamblil ten špatný pozemek. No dobrá, tady nic nenasvědčuje tomu, že další jackpoty budou tady. Ale můžu být absolutně kdekoliv. Může být tady v tom rohu 33, jo, to já jsem měl 38. Okay, já udělám ultra gamble a jdu sem. Nevím, myslím si, že něco tam cítím. No tak jo, dámy a pánové, jdeme na to. Tak krci, prosím, dělejte něco. Ježi, zatím to vypadá, že tady není vůbec žádná ropa, takže to je gg. No tak to je v prdeli. Já jsem měsíc a půl strávil nad tím, že se snažím najít ropu. Dobrý, něco jsem našel. Ok, zachránění dočasně, ale jestli tohle je jediný ložisko, co tady je, tak to je velký špatný, hej. Z tomu nechce věřit, já tady prostě pošlu jednu skautící trubku. Tady nic není! Oh, ok, je. A je to fakt velký.
Nechápu, jak to těm krtkům mohlo utíst, ale dobře. Tak, tady nám to už jako bohužel došlo a ty jsi našel něco tamhle, dobře. To je jakože roztomilý, plná paráda, že jo, ale já potřebuji něco i na druhé straně. Hej, tady to je ale úplně prázdný. Co to má být? Tohle to je prokletá mapa. No dobré, ale musíme, ježiš, já to prodávám za 0,2 dolarů, tak to je ale katastrofa. Dobré, jdeme udělat rafinérii, nejde nic. Zkusíme z toho prostě jednoduše vyždímat cokoliv, co půjde. Udělal jsem dvě rafinérie, posílám koníky prodávat. Okay, našel jsem ještě jedno ropné ložisko. A myslím si, že potřeba říct, že na to, s čím jsme pracovali, 30 000 profit není zas tak zlej. 26, dobře, mimo nějakou pokutu. Ale teda táž pozemek byl naprosto otřesnej. Někdo tady natrefil zlatou žílu. Hej, já nevím, přijde by ta hra, to DLCčko neudělali tak satisfying. Prostě ten gamble je takovej frustrující. Já se chci vyloženě podívat na pozemky. Dobře, my jsme měli 29. Tady měl někdo 43, no jasně, jasně. Všechno to také neuspokojivé. Já zkusím jít sem, uvidíme. OK, máme to skoro zadara. Mám gamble, to je za mě jako nejlepší způsob, jak vydělávat prachy v téhle hře. 20, OK, máme prachy zpátky, takže můžeme znova. O, počkej, já jsem... O, můj bože, já jsem to podělal. 24. Já jsem myslel, že to bylo poslední kolo. Nevadí, nevadí, teď to vyhráme. 20, hej, to je dobrý. Je tam spousta kombinací, která nám to může vyhrát. 22. Nemůže nám padnout nula. Nedá se nic, musíme takhle. Já jsem mohl se možná zbavit té čtyřky a místo toho dát šestku. Easy money, baby. Máme ještě jedno kolo. Ještě jedno rychloučky, rychlý, rychlý. 21, easy. Totálně money, prachy za nic. Jo, koupíme si garantovanou cenu. Jdeme ještě a tentokrát už to musíme vyhrát. Kolik oni mají prachu? 7000, 14000, 6000. Takže já si myslím, že nedají víc než jako třeba než 10 000. Myslím si, že víc nikdo jako to může jenom ten týpek napravo a ten nemůže dát desítku. Prosím, řekni mi, že ne. Dobrý. Máme konečně nějaký stonks, no a nemáme prachy už na nic, takže jdeme prostě těžit. Já potřebuju, hej, potřebuju jedno dobré kolo, prosím. Ty krci nic absolutně nedělaj. Dobrý, tady něco je. OK, máme ropu, no ale už nám došla. To je paráda ovšem. Hej, tady není nic, tady je prostě voda. No tady aspoň něco maličko. Jestli tohle to nebude ropa, tady to ložisko, tak budu naštvaný. Dobrý, je to ropa. No nic, jdeme aspoň napájet jednu rafinerii, když už nic. OK, údajně ještě něco tady někde. Co jsi našel? OK, to beru. Jen ještě jedno malý pole, ale fakt nic, jako to je pole, asi je jako Brno metropole. No a jo, 34 tisíc dobrých, ale to je jenom proto, že jsem já dobrý a vyžvejkal jsem to na maximum. Bojím se, že prostě jednoduše, jo, tenhle level byl pole suchej, jak intimní partie ženy v nešťastném manželství. Ceny jsme měli dobrý, ale jak co, hitnul to někdo, no. Co to je za mapu tohle? Já jsem jako reálně zklamanej, musím říct. Nevím ani, jestli se mi to chce dohrávat. Vím, že tady na konci má být jeden fakt jako heavy profit pozemek, ale tohle je takový neuspokojivý. Nevím, napište mi svůj názor. Budeme se rádi, když kliknete na merch, který je v popisku videa. Máme relativně novou kolekci. Říkám to už asi v 10. videu, že je nová, takže zas tak nová není, ale batohy by touhletou dobou, kdy tohle vychází, už měly být skladem, takže můžete mrknout i na to. A to je všechno. Mějte se krásně zatím. Čau!